Takže já všichni diváci kanálu Herní videa Česky, já vás vítám u druhého dílu ze série World of Warcraftu z Draktulu s naší paladinkou Tresí. Snad to vám to tak nelaguje, jako mě. Tak a my se pustíme do hraní. Co se tady změnilo, a to je to, že jsem změnil level, místo 10 jsem 26, a to je proto, že jsem hrál offscreenu. Pak další věcí je ta, že byly na mě kladeny nějaké otázky, které rád bych zodpověděl, a první je ta, že proč kolem něho tak běhám. A to je proto, že když půjdete dozad mu dávat, tak dáváte větší damage, než by to dali jakože do břicha, jo. Takže proto běhám. A další věc je další otázka na mě. Kolik se platí Vovko? Vovku se platí asi 300 měsíčně, tak snad budeš hrát taky Vovko na ofiku. Jestli nevíš, jestli se to vyplatí nebo ne, tak určitě se to vyplatí, nevím, nějaký člověk se mi na to ptal. Tak, dungeon mám jako kdyby aktivovaný a jak si mám přeinstalovaný celý počítač, tak se mi to trošku jakože laguje. Snad to bude dobrý. Ještě jsem tady něco chtěl, sound trošku tady, no, zvýším. Tak, abych se slyšel, tak. A jsme v Senšvale, jestli to říkám správně, máme tady za nějaký quest, který jsem dodělával před chvilinkou, nebo no, mám ho hotový už dlouho. A ono se mi to strašně laguje, musím si tam nějaký jiný nahrávací program, protože přes ten Fraps nevím čím to je, ale prostě jakmile jsem si přeinstaloval počítač, se mi to strašně laguje. Aktualizoval jsem grafickou kartu AI, i jsem aktualizoval, to taky nechci. Aktualizoval jsem si ovladače všecky a furt to přebývá ty lagy, tak nevím čím to je, tak uvidíme. Tak tady nějaká mrtvola, tu nechcem. Jo, tady ten quest, bychom měli zabít takový velký elementály, jo, jsou to oni. A pak jednu elitu. Proč zabijím 23, když jsem 26? A to je proto, že tady musíte udělat celou questu, abyste se dostali do dalšího. A ono ani není takový jako normální dít XP, když jste dungeon, nevím, tak nevím, proč jsem to vzal. Když jste dungeon, protože protože v dungeonu uděláte více levelů než při expení, takže dungeon je mnohem jakože lepší a rychlejší, když expíte, jo, takže doporučuji chodit dungeony, ale když jste na tom fríčku, že jo, tak se to nevyplatí, protože většina fríček má ty finger dungeony zabuglí. Takže jako kdyby nejdou chodit, anebo jedou, ale je to jenom pro určitý level, že jo, a když máte raid 50, tak je to pak zbytečný, že jo. Tak, tady jsme z něho zebrali nějaký quest, který máme tady odevzdat, ne, tady odevzdat, tady. A máme zabít ještě 11 tady těchhle, oni se vůbec jmenujou, nevím. Tak uvidíme, snad se nám finne dungeon, jestli ne, tak budeme prostě jenom questit, tak. Kdybyste měli ještě na mě nějakou otázku ohledně Vovka, mě, herní kdyby česky a tak, tak nezapomeňte se ptat pod videa a já vám to budu odpovídat. Au, rare, to je elita, no, tak když jsme ho natáhli, tak ho zavijem. Tak myslím, že už dáváme docela dost rany na to, že jsme, máme v sobě jenom jeden level a vám je nedává vůbec nic, takže to je v pohodička. Jak vidím, tak nějakou jingne level, tak to jde. Konečně, 27, já jsem se s kamošem vzadě, že udělám včera 30, ale ne, nepovedlo se mi to, neudělal jsem ju. Tak nevadí, snad dneska udělám 30 a já budu hrát vždycky jenom za kamerou a někdy budu natáčet, aby si nemyslel, že budu se točit, protože ten paladin je docela OP, no, strašně mě baví. A já bych ho strašně rád už chtěl dělat na 90, expit, tak kdybych expil dopředu, tak se nelekněte, ale budu expit trošku dopředu, jo? Takže tak. Já vidím dalšího zeleného muže, tady tohle. Nevím, tady tohle, jak on se jmenuje vůbec. Elementála nebo mentála, maj.
Mageové, Frost Mageové, myslím, nebo Arkane, Frost Mageové, myslím, Frostáci jo mají. No a teď je trošku výhoda, když mají tady ty. Jinak, jestli se ptáte, jestli budu chodit PvE nebo PvP, tak otázka je jednoduchá, PvE, ale možná i PvP, ale to už jenom, když se budu nudit, nebo když budu potřebovat Justed Pointy na upgrade věcí, což je 1500, z modrých věcí, myslím, nebo nevím, těch horších, ty horší věci, jako, když vám padají v dungeonu, tak ty upgradeujete 1500 Justed Pointy, který vám padají v těch, v dungeonech, a když věci PvP upgradeujete honorama, to je jasný, že, a věci epický fialový, ty upgradeujete valorama, který padají za dungeony určitý počet, takže za jeden weekend máte určitý počet těch varů, který můžete si nabzbírat. Tak pojď sem ke mně, já jsem si nezapl stopky, ale tak dáme SV, lomeno SV stačí napsat a už vám to počítá, tak. Tak, 9, ještě 3. Furt z toho padají ty věci, to já nechci. Tady myslím, že máme už jenom zabitý tytok a už bychom měli jít, no neměli, ale už by to mělo být všechno. Tak, já vím, že už jsem říkal to, že chodím furt dokola, ale když to chodí dokola, tak se prostě vás nenaštvete, já to mám kvůli tomu, že prostě už takový zvyk, prostě když chodíte PvP, a tak musíte se hejbat u toho, nesmí stát na místě jako v PvE a prostě dozadávat největší damage, takže já už jsem na to prostě takhle zvyklý. Jo, takže to tak to prostě je, no. Když stojíte furt na místě, tak vás můžou rychle nágrovat a prostě je to těžší, když se hejbete, že jo. A hlavně, když dáváte pak větší damage dozad třeba. Tak, 12. Dobře. Zabili jsme ho a jak vidím, tak dostaneme 2600 a budeme další level a dostaneme další spell, možná, nevím, 28, 28, rekve 28, psychical number, a pak od 30 mám Kinga, to je dobrý, a pak Seal of, to je taky dobrá věc, tyhle věci jsou už takový, jako kdyby na Retry Paladina, takže to se mi bude úplně super vyhodit a až od 30 je ten King, takže to zvyšuje, koukneme se ještě na spellbook, to zvyšuje agility and intellect o 5%, takže to je paladin and inventory. Jo, takže jo, to se bude hodit, King, který se dává dobře do dungeonu a dává určitý věci. Takže máme level, super, 27, tak pokračujeme dál. A já si myslím, že už to nemá cenu tady expit. Tady tenhle quest, který jsem potřeboval, abych ho dostal, jsem ho dostal. Abych ho potřeboval dostat, tak jsem ho dostal. Tak, máme 3 DPSka, ještě jeden heal, jeden tank. Uvidíme, jestli se nám to joine, ale tyhle questy už jsou nepotřebné, i když dávají 3000, no 2000, 3000. Ale tady je to pro, když ho kliknete, tak pro 25 už to je zelený a tady je to pro 25 až 30, takže tam půjdeme radši, protože tam to dává více expů. Já jsem ten quest potřeboval udělat, abych se tam vůbec dostal, protože když ten quest si neaktivujete tady tenhle, tak se tam nedostane, to tak nějaký generál nebo něco takovýho. Wow, co to je? Jo, to se, když jsem expil kdysi Roguna, teďka trošku, jak se načítají ty, ne chunky, ale ty, ta mapa tak se trošku zalaglo, tak snad se to nepoznali a je to dobrý, byste expo jsme dostali, super. Tak, otevřeli se nějaký nový dungeony? Ne, neotevřeli, ale to je co toto za blbost. Tak a dáme si to takhle, ať prostě hodíme všechny, ať vy si vidíte, si to vyjde. Tak. Jo, vlastně, proč já jdu pěšky, bože, já jsem takový, tak zmatený dneska, mám mounta, ano, udělal jsem si už koupil, ale už jsem ho dostal, vlastně jsem si ho i koupil, takže jsem ho koupil i dostal, že jo.
jelikož nám je psov Pandaria, už nemusí si chodit pro určitý, wow, kurma teď, jo, pro určitých levelech pro spely, a oni se nám hnedka ukládají do spellbooku, hnedka, teďka jsem natáhl tady toho medvěda, myslím, že medvěde se mnou si zahrávat neměl, jo, takže myslím si, že umřeš, ale někdo mi tam říkal, že tento má hvězdičku, tak je, není z toho realm listu, já vím, nejsem asi tak takovej noob, ale dnes včera, jak jsem trošku expil, tak jsem si dal duel s, měl Fur Hardom, ty expící věci, s Variorem, s Dimmigem, a Borec mi nedal ani Dimmige, takže si vůbec nedal, a to mi pomohla tady ta bublinka, Totok, je to na 7 vteřin, a ano vám to, bere jakože, že když vás mlátí, tak vám jakože nic nebere. A Borec si vůbec nedal, tak co, tak jsem ho trošku ponížil. Tak, tady ten quest znám, tady přesně tady ten, tak já jsem tu velikou asi položil. Tady ten quest na 78 nemám moc v lásce, protože je dost těžký, a to proto, že vy musíte jít na určitý místo, pak tu vlajku položit, a ta vlajka má nějaký HPčka, jo, a oni takový NPCčka, takový myslím, že krabin, nebo co to je, vám tu vlajku, to jsou lagy, vám tu vlajku ničí, ano, ničí, a vy musíte udržet, jo, a já jsem to dělal s prístem asi 5krát, a tak jsem byl tak naštvaný, jako fakt mě to vytáčelo. Tak. Je to ještě nějak, ne, to nějak zničit. Já si asi stanu action, jak jsem ho měl stažený, a zkusím si nějak oživit, a aby to nahrávalo tím actionem, protože ten tak nespomaloval počítač, a nevím, proč to takhle blbne, když to krásně jelo. Tak, tady máme ten quest, jak jsem říkal toho generála. Dostali jsme generála a tady už máme nějaký věci. Strange, to mám lepší, to je maximálně odebere kritika, ale přijde armor to nechci a intelektu mi taky nepotřebuju. Tak. Tak, questík si vemem a máme, myslím, že dělat takový bomby. Bomby. Odjišťovat, snad to je ono. Jo, je to ono, dobrý. Nezapomněl jsem to od minula. No od minula, už to je docela dlouho, to jsem expil. A všichni lidi, co mi říkají, že já jsem si dodělal teďka 90, ne 80, ale 90. Tam nějakýho Roguna. Tak vedem kill note. A proč expím znova? A to je proto, že za prvý natáčím a za druhý jsem chtěl na ofíku vždycky paladina. Protože mě strašně, ani nevíte, jak mě strašně baví. Já jsem si ho hrál na fričku, VX, pak jsem si ho do 85 a teďka oni tam zvýšili ten, udělali ten novej patch 4.3.4, což je, byl poslední patch na oficiálním WoWku a já jsem si ho tady taky expil, ale nedoexpil jsem ho, ale to nebrání tomu, aby si to doexpil, jo, protože koupil jsem si nějaký Harlem věci, to jsou ty expící věci, to se tady přesně tam ukážu, snad je znáte, to jsou ty věci. Jak vidíte, je to, jsou to věci na castera, ale zvyšují ten, to expení na 10%, myslím. A plus ještě jsem v guildě, která je 17, která taky rychlejc XP, takže, pohodička. Ty přiknu, že momentík. Sakra, já se vám omlouvám. Já jsem teďka zjistil, kdyby ten mikrofon odpojil, tak byste furt ten kejchanec slyšeli, jako kdyby v tom. V mikrofonu, protože mám dva v notebooku a teďka u pusy, u sluchátek, takže by to nebylo k ničemu. Tak. Mám to nás tady otravo nějaký alík. Wow, ano, on prošel tou bombou a ho to zabilo. Dobře, horda. Ještě pan nějaký člověk. Ne, ještě pána, nějaký člověk mi tam psal, že hraju za hordu, ano, hraju za hordu, a to je proto, že tady je víceméně česká společnost, vidíte, tady prostě gilda česká, v tradu taky prostě je hodně Čechů, takže se tady domluvíte krásně, když to potřebujete koupit nebo prodat,
tak je to tady krásně rychle. Tak se dohýlujem. Ale taky jsem přemýšlel o tým, že bych si hodil holy, ale holy to je healer, ale to já nechci, já jsem prostě chtěl damage healera, bych si teďka když tak přeházel na Priestovi, protože Priesta, jo, toho mýho tu 90 jsem hodně dlouho expil s healerem a já si myslím, že i do 87 jsem byl healer, takže myslím, že nějaký jako kdyby zkušenosti s healování mám, ale ne na paladinovi, takže já si počkám do toho 30. levelu a možná budu healovat do 30. levelu, a to je proto, že od 30. levelu už jdou dual talenty, takže nepotřebuju nic, já si vám to nejdražší, tak asi toto, tak super. Tak dáš mi jeden quest a teďka by měl být pěkný quest, snad nějaký hezký 4000 expo, jo, tak. Teď si nasadíme takový brave, no vy to vlastně neuvidíte. Počkej, já to někde viděl rychlejc, jo. Ne, kde to bylo? A, dungeon, super, tak se to poskládá. Tak, je to DPSko, jeden heal nám chybí, tak uvidíme. Tak, uvidíme, snad to půjde. Tak, máme tady zabíjet 12 rogunů, já nevím, jestli to mám na hlavě. Tak, teď to mám na hlavě, vidíte tak ty braille. A ty braille vám ukazují, no tak se to asi neposkládalo, ukazují ty neviditelné roguny, protože jak víte, tak Vovko a roguna, nebo rogun, tak je, neboli zloděj, tak chodí jako kdyby potichu a nevidíte ho, tak vám ukazuje přesně, kde je. Já vám to přesně ukážu, teďka vidíte to modrý, na té mapě, tak teďka tam budou takový červený tečky, vidíte ty tečky, ano, to jsou přesně ty roguni, který mám zabíjet, přesně tady tyhle. A jsou tady i huntři, takže ty docela víc. Tak se žestunu, co kámo? Tak. Ale doporučuji, když budete na nějakým serveru, kde funguje, vidíte jak to u něho blíká, tak to je to, že to dělají ty braille. U něho funguje Dungeon Finger, tak prostě poznáte, že to prostě jde hodně rychlejc, nežli normálně na... Než má nějakým serveru, kde prostě máte vysoký raid, takže... A, už jenom jeden healer, nám chybí stát tam, co nám to logne, protože v tom džungu není stojí grafik, tak bych se to neměl tak lagovat. No, vy to vlastně nepoznáte, vy on vlastně to v tom, když to samo vyrenderuje, tak to vypadá úplně jinak. Tak uvidíme. Já jsem si přeinstaloval počítač, takže mi se trošku laguje, stanu si jiný program, nebo koupím, já mám koupený, já vám si ho přetáhnu nějaký jiný. Tady je ten rokun. A jenom si ho upgradenu, abych ho natáčet mohl. Tak. To se tady stůna, kámo. Tak, 4 ještě dalších, 8. Tak, máme 10 minut nahrávání. Plus ještě předtím jsme nahrávali, uvidíme, kdyby jsme ten dungeon prošli celý, tak by to bylo úplně superový, protože vy jste viděli prostě jak, kolik mám těch expu teďka a kolik bych měl po dungeonu, podle toho jaký ten dungeon je, jestli je tak gnomie, nebo jak to přesně se to nadává, a je ten jakože, máte určitě dungeony, kde vám to dává a kde ne, a když vám to dávat nebude, jako kdyby ty questy, tak to se jich nestane. Jo, takže prostě, ale jste berete jako kdyby XP za ty mobky, které tam padnou, to máte 200 za mobku a to máte 5, máte 1000, jo, takže to máte docela rychlý. Tak, ještě jenom healer, zase jenom furt healer, pořád healer. Být já, lepší je, kdybyste, nejlepší je, abyste si expili a rychle expili, tak doporučuji si dělat tanka do nějakého určitého levelu, protože s DPSkem to jde strašně pomalinku. Jo, takže když jste healer, tak to jde krásně rychle, protože se joinou strašně rychle. A já si udělám tu 30 a asi si taky udělám toho heala, protože mě vždycky holy paladin zajímal, jaký má ty spely. Jo. Ale budu si stejně sbírat damage, teda equip na damage. Tak máme tady nějaký kámen. Jo, když tak, jestli, abyste věděli, jestli bych poznal, jestli mi to ještě dává ten skill,
Tak namíříte na kámen a tady vpravo dole, jak mám ty stopky, tady přesně, ano, tady, to zmítka smizelo, tak když je to hodně červený, tak to nemůžu, když je to takový světle červený, tak to můžu a dává mi to hodně skill, když je to žlutý, tak mi to dává jenom někdy, a když je to bílý, tak mi to nedává vůbec, jo, takže abyste viděli, jak se to dělá. Máme skoro 50, za chvíli budeme muset k trenérovi, jsme se naučili nové kopací techniky. Tak. Trošku zálak zase. Nevím, čím to je asi tím bovkem. Jak se nám to nehlásí, ten healer. To když jste healer nebo tank, tak to máte joinutý hnedka, protože to jsou dvě nejdůležitější věci ve WoWku, no v Dungeonu i v Raidu, protože bez tanka byste to neprošli, i když já jsem taky tankoval, jsme tam šli bez tanka, jak jsem to tankoval, i s equipem prostě na DPSko, takže prostě jsem normálně nehealoval, ale tankoval jsem, tak. Tak, tady máme ještě nějaký dva, a ty budou úplně za chvilinku mrtví, protože jsme dobří paladiní, no paladinky, kteří bojují za hordu. Tak, to je náš poslední bojovník, který ho máme tady zabít. A já jsem tady myslím, že viděl ještě quest na odevzdání. Ano, ten si odevzdáme. Tak, máme F-ko. Tak jo. Super, jsi mrtvý, kámo. Tak, to by bylo. Quest by byl hotový a půjdeme si odevzdat tenhle. Strašně bych rád šel do toho dungeonu, ale ten jeden healer prostě vůbec nechce s námi dungeonit, nějaký healer, zlej dungeon healer, tak. Já už si být ta 30, abych mohl hodit ty dual talenty. Protek nepůjdu určitě, to je tank. A už víte, mám půlku. Mám tam zabít nějakého bossa možná, ale půjdu do healera, protože healování, já jsem ho zažil, i když na jiné postavě, ale ono to je jakože pořád všecko stejný, když se učíte, tak prostě se učíte všecko ze vším, že jo. Tak, aliance attack plans, vzít alianční plán útoku, to musím vzít. Tak, potřebujeme jim vzít plán útoku, na hordu, ten bude bez tak nikde tady, že jo. Jo, asi jo, tak jo, tak pojď. Nějaká elita tady, no elita to není, má stejně HPček jako já. Dostal stun, to je zase než plošťák, holka. Tak. 325, je docela dost. Tak, dej mi plán. Ano, díky. Teď ti zabiju ještě ty tu kočku, no co to tady máš? No co to tady vlastně je, pes, no. Nějaký gepard tady. Nějaký franta, tak. No, teď na mě nemůžeš, co? Teď jsem imunní, kámo. Díky. Tak, spadní bublino. Tak, OK. Dva questy hotový a 19 000 budu mít, no, Je to docela rychle. Vidíte prostě s těma Harlem věcí na to XP. A když si představte, kdybych měl kdyby ty věci full, ale na... to už si můžu odělat ty brýle, myslím. Tak, už jsem si je vypnul. Už vidím normálně, že nevidím tak jakože krvavě. A kdybych... Co se zapnul, co jsem chtěl říct. Kdyby měl ty Harlem věci, a teďka jsme stopili stopky, sakra, stopili stopky. Ty věci všechny, tak by to úplně bylo úplně něco jiného. Tady jsou nějaký bedny, ty bez taky budou do questu. Určitě budou do questu, se vám stadím, že budou do questu. 4000 a 4000, 8000, to je 23 000 plus minus. Tak, 23 000, pojď. Ty máš plán aliance, dej mi questy. Teda, questy, dej mi zkušenosti. Ty jo, taky dobrý questy. Když jenom jdete dostat 4000, to je něco řeknete. A to asi budou ty plány. Jo, ty plány taky musím dát útoku tam. Na hordu. Hordu nikdo nebude ničit, horda je nejlepší. Nechci urážet lidi, co hrajou za alianci, ale já hraju za hordu. A vidím, že mi teďka padne level. A už bych měl za další věc. Ano, to je to talk. Your German his grand holy power. Wow, tak by mě to mělo přidat při tom, když vidíte tady tu tabulku, jak budu dávat damage, tak tady naskáče taková tabulka, kde máte takový písma a tam, co se počítá, tady dáte Crusader Strike, tady ten spell, tak se vám to zvýší o jedno. A teďka jenom při
Crusader Strike. A takže když teďka bych měl použít Judgment, tady tu ten spell Judgment, tak by mě to mělo hodit stejně tady ten ten Holy Power tady, to je jakože power na Holy. Že takový power, že to prostě pak dává větší damage, anebo prostě pak aktivuje tady tenhle Temper Verdict, nemůžu to přesně nedává a dá to damage. Mě vypadla 5 koruna z kapsy. Tak, super. Teďka jsem si zasedl vovkou milem, protože já teďka sedím na pohovce, protože mám strašně malý internet dneska. A musím sedět na pohovce. Tak, čau kámo, tady máš alianční plány ataku, dej mi XP. Díky. Super, mám ten spell. OK, tady mám nějaký. Wow, čtyp, tady tento quest, tady tento quest. Co mi dáš? Ruce ze Strange, to by se mi hodilo. Síla. Tak, OK, dělám to pro tebe. A vidím tady další questy. Super. Tak, díky. Co teď? Noctar Ogar. Ano. Ano, tak. Tak. Intelekt, stamina, nechcu, krumpáč mám, tak pojď sem elfík, je to vůbec, je to elf, tak to by bylo, taky dobrý quest, to mám taky rád, tak, Noctar Ogar, wow, jestli teďka nepoznají, co teďka, to teďka bylo, tak to bylo, jestli jsem to spálil v oheň, když takhle ještě vypnu něco, pod vovkem a mě se mi to nelagovalo. Ono se to laguje stejně teďka, jak se tím nahrávají, mi se strašně, strašně zpomaluje, já nevím proč, ale předtím to prostě běželo na 50 FPS bez problému. Ale se to nějak, prostě, to padlo. Tak, máme zabít 20 tady těch, ale ne tady těch velkých, ale tady těch, přesně tady těch malých. Tak pojď. Vidíte, dal jsem ten spell a už naskočil ten spell. Já takže když tam jedničku, tak už prostě můžu dávat F-ko a je to rychlejší. Jo, takže abyste to viděli, co to je za spell, přesně já. Takže vidíte, tady nic tady není a dám jedničku a už a dám dvojku a vidíte, už mám přesně dva ty spely. Jo, takže to je mnohem lepší tohle. Nevím, jestli tohle bylo na kataklizmu nebo nebylo. Ale to vůbec ničemu nevadí, to tam nebylo, že jo. Já přesně nevím, jestli tam bylo nebo ne. Ale je to lepší, že to je rychlejší, že mám Crusader Strike, cvak, cvak, a už to prostě mám. Tak. Tak, 306. Ty myš, to je celá dobrý. Tak, máme 4, to je docela dobrý. Tak. Fko. Tak. Já teďka sám to nelaguje a hlavně vidíte, co dělám. Tady ty velký killovat nebudu, i když bych ho mohl tady na 3 rany zabít. Jo, takže... Čau. No, když... Je dobrý, přidalo mi to ten jeden malý kill, který jsem potřeboval zabít. Tak, co dungeon? Furt healer, nic, nechce se mu, nechce healovat. Tak jo, chceš, no. Nebudem tě nutit, kámo, když nechceš healovat. Ach jo, jak já bych už chtěl taky healovat, hodím si taky třicítku. Dělám si dual talenty pěkně na healování, zeptám se na Vovhead, jak to přesně potřebuju do healu, jestli potřebuju spirita nebo ne a tak a půjdu na to pěkně, tak pomásle to půjde. Super, co máme další spell, útočnej, nějak tohle, jo, to je dobrý, to hodí, když teda sebe hodí, teda hodí takový kladiva kolem sebe. A on to jakože hází docela damage, takže tak, ty kladiva teďka lítají to ty stejný, ale musí to aktivovat samostatný spell. A ten je na 34, to bych dneska ještě mohl zvládnout. Tak. 11, ještě 9. Ale či je horda, Noctar Ogar. Jo, tak. To by bylo. Tady ty malý potvory taky ještě pomlátím. Tak pojď. A, dungeon. Tak, uvidíme. Jestli se to poskládá, jedno DPSko. Snad to bude. A já bych měl exit půl do dungeonu, tak... Jestli půjdu do dungeonu, tak to udělám do dalšího dílu, protože nahrám docela dlouho už.
ale jak vidím, tak asi to nepůjde, že to DPS se asi neposkládá, ale to nevadí. Tak uděláme tady ten quest, zabijeme pár tady těchhle potvor a ukončíme tenhle druhý díl z Vovka, protože už nahráno docela dlouho, jo, takže aby to nebylo zase hodinový, abyste se to nenudili, hlavně. A jak vidíte, DPS se odhlásil, tak máme zabít ještě pět těchhle malejch potvor, těch gnumů vlastně, vypadá to jak gnum. Tak půjdeme na ně, dáme si tady heal. Tak pojď. Stejně umřete všichni, takže úplně, není úplně jedno, co chcete po mně. Teďka lag. Dobře, se to odlaglo. Zabijí mých pět na jedno, tak dáme plošňák. Tak, tak další, pojďme, pojďme. Ale mám na zádech vlastně takový barel na vodu. Přesně tak, na vodu a budu hasit tím. Jo, takže přesně tak budu hasit. Takhle je budu hasit přesně. Ne, vlastně hasit ne, já je budu vlastně napouštět ty stany aliance nějakým jedem. Tak, to by bylo. Už je to pozabíjený, to co bylo potřeba. A my půjdeme asi na další quest. Ale už nám chybí to DPS, jo, takže já se s vámi rozloučím, snad do toho dungeonu bych to mohl zvládnout do dalšího dílu, takže já s vámi loučím s dílem číslo 2, snad se vám tohle video líbilo, jestli ano, nezapomeňte dát like a odběr a koukejte na naše další videa z různých her, jako je Terrarie, Minecraft a další různé hry, takže já vás zdravím a uvidíme se u dalšího dílu, ahoj.